Takže zdravím vás u dalšího dílu Tactical News. A tentokrát bychom se chtěl podívat na takovou trošku skoro až konspirační teorii, že český vojáci nepomáhají údajně v těch obcích, který zasáhlo tornádo. Jo, já osobně bych to asi ani neřešil, tyto téma, ale zase je to skrz tu armádu, Tactical News, takže si myslím, že se to sem asi trošku hodí a je to docela aktuální. Takže si pojďme přečíst ten článek. Vojáci nepomáhají. Stěžuje si žena ve virtuálním videu z Moravské Nové Vsi. Nebyly potřeba, vysvětlují hasiči. Skoro 200 tisíc lidí shlédlo video, které na Facebook nahrála v sobotu Světlana Václavíková. Ta se v něm několik minut stěžuje na armádu, která podle ní nepřišla pomoci do tornádem zničené Moravské Nové Vsi. Vojáci přitom zasahovali v nedaleké obci Hrušky. V Moravské Nové Vsi nebyly síly a prostředky armády potřeba, vysvětlil pro server iRozhlas.cz mluvčí jihomoravských hasičů Jaroslav Mikoška. Václavíková se k videu odmítla vyjádřit. Proč asi, že jo? Nevím, to video jsem tady teďka, to bohužel v tom článku nenašel, a myslím, že asi nebude problém si ho najít, ale v tom článku je řečený všechno, takže asi není úplně potřeba to tady pouštět a zdržovat se tím. Ve čtvrtek tu tornádo srovnalo se zemí téměř celou ves. Spousta lidí tu přišla o domovy. Dneska je sobota odpoledne, 15:40. Nevidíme tu ani jednoho vojáka české armády, říká Světlana Václavíková ve videu natočeném před kostelem v Moravské Nové Vsi. Natáčí přitom průběh úklidových prací po ničivém tornádu a přidává na pozadí videa komentář, ve kterém kritizuje, že na místě není armáda, aby lidem pomohla. Jsme tady druhý den a ani jednoho jsme ještě neviděli, přidává se žena stojící opodál. 6minutové video na Facebooku vidělo skoro 200 000 uživatelů a má okolo 12 000 sdílení. Kromě komentářů odsuzující obsah videa se pod ním objevila i kritika armády. Tak hlavně, že byla armáda rychlostí v Blesku povolána ke kontrole dodržování nepouštění svého okresu, to byly vidět všude, píše jedna z komentujících. Jo, tady reaguje prostě na to, že jak v té době covidu se nesměly opouštět ty různý okresy a podobně. Upřímně, jako já jsem teda neměl nikdy problém někam projet, tohle je druhá věc. Nikde jsem nepotkal ani nohu. Akorát prý kolem Prahy to bylo jako zajímavější, ale tak ono se nikam nesmělo, takže kam by člověk jezdil, že jo. Jako nepojedu do kina do Prahy, když kino bylo zavřený, že jo. Podobně. Každopádně, tady říkám, tam reagovala prostě jenom na tejto. Dostatek sil. Armáda přitom na pomoc postiženým vyrazila, jen o 3,5 km dál. O tom, kde se pomoc vojáků bude nejvíce hodit, rozhoduje hasičský záchranný sbor Jihomoravského kraje. Ten rozdělil oblast zničenou tornádem do 5 oblastí. Hodonín Pánov, Lužice, Moravská Nová Ves, Mikulčice a Hrušky. V těch pomáhají profesionální i dobrovolní hasiči a armáda. Vojáci nakonec na žádost hasičů zamířili do nedaleké obce Hrušky. Jo, takže prostě, když jsou potřeba asi víc tam, tak prostě pojedu víc tam. Nebo aby se prostě ty lidi tak nějak rozdělili všude stejně. A myslím si, že úplně jedno, jestli tam je policajt, hasič, voják. Jo, co si budeme povídat, jo, tam je důležitý, že tam prostě s něčím pomáhá a jakou má na sobě uniformu, jestli černou nebo maskovanou. Jo, v čem je rozdíl, nevím, ale OK, tak slečna tohle jako asi bere jinak. V pátek ráno jsme sadili první odřad ženijního praporu, což bylo 18 kusů těžké techniky s obsluhou. Krátce na to jsme vyslali 150 vojáků ze 174. mechanizovaného praporu Bučovice. Tihle vojáci byli nasazeni do obce Hrušky, popsala redakci mluvčí generálního štábu armády České republiky Magdalena Dvořáková. V pondělí ráno vyslala armáda na žádost velitele zásahu další odřad. Tentokrát vojáci vyjeli do obce Lužice. V těchto dvou obcích tak aktuálně působí přes 200 vojáků, vyjádřil se mluvčí. V Moravské Nové Vsi se vojáci na odklízení trosek a likvidaci škod nepodíleli, protože v městě jsou nebyly potřeba. V obci Moravská Nová Ves máme dostatek sil a prostředků na to, abychom pokryli problémy, které tam jsou. Proto jsme vojáky vyslali do obce Hrušky, vysvětlil mluvčí hasičského záchranného sboru Jihomoravského kraje Jaroslav Mikoška. Spontánní video. Nebudu se k ničemu vyjadřovat, reagovala autorka videa Světlana Václavíková na dotaz serveru iRozhlas.cz.
To bylo spontánní video, tak jak tam ta situace byla, s ní její jediné vyjádření. Jo, takže prostě, OK, natočila to video, lidi byli prostě nasraný, že tam neviděli ty vojáky. Jo, dobrý, tak to prostě asi, jo, v tu chvíli emoce, blablabla, spadne vám barák, já to chápu, člověk je prostě nasraný, ale teď to už je takový skoro jako nějaký fake news, taková skoro až konspirační teorie, pomalu, jo, když tam byli přes pole, jo, ty vojáci, pomalu. Ale OK, tak prostě ty emoce, tady to, jako fakt ty lidi tam jsou chudáci a chápu, jakože v tomhle případě tam prostě asi může člověk občas říct něco, co nechce. Jo. Bohužel teď to mělo takový dosah, že asi ani sama asi takový nechtěla. Doufám. Václavíka se angažuje v politice. Na stránkách Hnutí Volný blok je zmíněna jako předsedkyně Buňky Brno město. Na facebookový profil se přidala několik fotek s poslanci Lubomírem Volným a Marianem Bojkem. Neznám. V jiných příspěvcích zase odmítá roušky. No, tak co si o ní myslí, že jo? No, já říkám, že ty roušky jsou dobrý nebo něco, jo? Že to je bomba nosit. Já makám v práci, kde to musíme nosit, i když se to dávno jinde nosit nemusí. Je to blbý, ale co se dá dělat. V úvodu videa Václavíková zmiňuje, že jí o natáčení poprosil Ivan Smetana z KTV televize. Neznám. KTV působí na internetu jako alternativní zpravodajský web, který server manipulátoři označili jako jeden z velmi aktivních projektů šířících manipulace a dezinformace. Aha, takže to dělá vědomě, dobře, tak. Tak je to. No, píp. A na Facebooku sleduje KTV skoro 55 tisíc lidí. No, gratuluju. Ne, že by mě sledovalo víc, ale. Ale jako super. My si můžeme prolínout nějaký fotky, jestli to půjde. Nepůjde. Možná takhle. Jo, tady vidíte, že ty vojáci tam opravdu jsou, že tam asi pomáhají. Nevím, co víc k tomu říct. Jo, ale tady je druhá zpráva. Na tornádem zdevastovanou Moravu míří tisícovka vojáků. Pomůžou s obnovou. A co řekneš teď? Nic, viď. S likvidačními pracemi v obcích poničeným tornádem a vichřicí v Jihomoravském a Ústeckém kraji může vypomoct až 1000 vojáků s potřebnou technikou. Na čtvrtečním zasedání to schválila vláda. Jo, aspoň něco teda schválili dobře. Jo, jako fakt, to je super. Ať pomáhají, jako. Klobouk dolů, jako fakt. Dejte dobrý rozhodnutí. O rozhodnutí informoval na Twitteru ministr obrany Lubomír Metnar. Nařízení kabinetu platí do konce srpna. Dosud se armáda mohla zapojit pouze do záchranných prací. Část zmíněné tisícovky vojáků se na nich podílí. Jo, teďka tam bylo psáno nějakých 200 vojáků plus minus. Jo, oni to tady pak vysvětlou, proč to taky. Zatímco nasazení do záchranných prací je legislativně ukotveno zákony o integrovaném záchranném systému a o ozbrojených silách a schvaluje ho náčelník generálního štábu na základě žádosti hasičů nebo kraje, pomoc vojáků při likvidaci následků pohromy musela odsouhlasit vláda. Tady máme twitterový příspěvek toho Luby Metnáru. Jo, vláda schválila nařízení umožňující v případě požadavku ze strany kraje či IZS zintenzivnit nasazení armády při likvidaci následků tornáda a vichřice. Už nyní máme nasazeno na Jižní Moravě přes 200 vojáků. Nově to může být až 1000 vojáků s potřebnou technikou. No, což bude jako znát těch 800 vojáků plus nějaká ta technika. Vláda schválila nařízení umožňující v případě požadavků ze strany kraje či integrovaného záchranného systému s intenzivní nasazení armády při likvidaci následků tornáda a vichřice. Jo, nechci to teďka čet, pardon. A poslední odstavec. Bouře před týdnem nejvíce zasáhly Břeclavsko a Hodonínsko. Poničili zhruba 1200 domů, způsobili miliardové škody na majetku kraje i lidí. Vyžádali si 6 lidských životů a desítky zraněných. Vichřice je také zničila obec Stebno v Ústeckém kraji. Což je tady kousek nedaleko od nás, jako, což úplně nechcete. Každopádně jde všechno, takže jak vidíte, ženská křičela, vojáci přijeli. Všechno dobrý, konec dobrý. Myslím si, že ona na tom teda měla asi úplně ten nejmenší podíl, ale to je jedno. Před tím se tam už diskutovalo ten od začátku, aby tam přijelo jich víc a blablabla. Bla, bla. Což je dobře, že to udělali. Fakt super, klobouk dolů. A
To je asi tak nějak bylo všechno, co jsem tak nějak asi teď tomu chtěl říct, no. Nevím, jako prostě ženská to asi přepískla trošku, i když vzhledem k tomu, co je údajně zášť, tak asi možná věděla moc dobře, co dělá. Chtěla prostě třeba být jenom vidět. Nebo třeba fakt za to nemohla, byl to omyl, a tam nějaké emoce, nevím. Ale důležité je, že tam ty vojáci jedou a pomůžou tam. A klobouk dolů všem, co pomohli už si s tím taky. Takže to je pro ten díl všechno a zase brzo čau.